Ahoj lidi, chtěli jsme vám ukázat jeden server, na kterém teďka ji hrajeme. Danieli, nech toho. Pozdrav Danieli. Danieli, pozdrav. No? Pozdrav. Co? Pozdrav. Chvilečku. Ahoj. Jo. Drž hubu, cigane. No to tady je nějaký... prostě IPčko bude v popisku videa. Chtěli jsme to jenom tak, aby sem chodili tak trošku víc lidí. A tady expert je, no není hlavní admin. Je to admin, ale prostě nemá mikrák, takže jsme s tím Skypem s ním, takže být ticho. Takže jsme s tím Skypem trošku tohle. A jestli pořídí mikrák, tak s ním určitě natočíme nějaké video. Uvidíme, no. Dane, ty bys taky něco měl říct. Jo, tak já si pozor na to cigána tady. To je Migoš. Ale tenhle Cigoš... Ale něco normálního. Nějaké blbosti, ne? No, stačí, tady do toho města asi nepůjdete. A teď se koukneme na Spawn. Takže Spawn. Klasicky napíšete Spawn. Prostě, no, expert tam zůstal si, že? No, lagy. Ještě tady nevyslyšel. Tady. No a asi... ještě vám to tady proletím. Já mám VIPčko, samozřejmě. A možná dostanu teďka i opečko, že jsem natočil tohle video, no. Proč to nechci letět? A tady je informátor. A já jsem tady jako hlavní tohle tak ze srandy. A tam je právě jakýsi človíček. Pozor na spam, tam se dá zabíjet, takže je tady vzducholoď, nic moc zatím na spamu, ale bude se to tady dostavovat. Tohle je arena, tady tohle. Tohle je taková menší XP, potom je tady mob arena. To vám asi teďka ji neukážu, do té XP, protože tady to není moc dobrá. A tady tohle Tesco je prázdné, takže tam vám taky nic nebudu ukazovat. No a já to tady asi už... Já už to tady asi ukončím. Dane, pojď sem. A natočíme na našem Hamachi serveru možná nějaké video, takže... Čekej, já to už ukončuju. Čekej. Takže F5. Dane, pojď za mnou. Ty uchyle jeden. Dělej, Dane, pojď za mnou. Natoč se na kameru. Čekej, mám tady prácičku s informátorem. Koukej se na informátora. Tak já to ukončím bez tebe. Shit. Já to ukončím bez tebe. Dane, tak jo. Takže lidi, čau. No, jestli a informátor je můj, tak se rovnou neplete, jo? Diamantový! takže čau a příště u dalšího videa. Dane, řekni čau. Čau, ale pojďte se kouknout na kalbu. Je XPC, tam se zachytil. On myslí, že mě porazí, a tohle je teda. Kamečku, gol, a je po tobě. Ich se lefnul. No, takže jsme to neviděli, no nevadí. Tak řekni ještě jednou čau. Čau. U dalšího videa se těšte.